subject and all that stuff. Vážení přátelé, dovolte, abych vás přivítal na semináři kosmologické sekce, který je v této řadě seminářů pořadí už pátý, čili pátý rok. Držíme páteční odpoledne společně s odborníky z různých vysokých škol a astronomického ústavu Akademie věd. Dnešní seminář bude zahájen kosmologičtějším tématem, další dvě témata jsou víceméně astrofyzikální. Ještě bychom si měli připomenout, že letošní rok je sté výročí České astronomické společnosti, do níž tady kosmologická sekce patří, a při příležitosti tohoto výročí je vlastně organizován ten letošní seminář. Chtěl bych ještě velice moc poděkovat našim přednášejícím, že přijali pozvání přednášet tady na tomto fóru, a také vedení Matematického ústavu Akademie věd a našemu členu profesoru Michalu Tíškovi, který se největší měrou zasadil o uspořádání tohoto semináře. A jako první přednášející bude pan profesor Petr Tuhánek z ČVUT, z Elektrotechnické fakulty, s tématem, které je pro kosmologii zásadní, a to fyzikální pohled na velký třesk. Takže pane profesore, dobře. Děkuji za uvedení, děkuji za pozvání. Myslím si, že za 45 minut říci něco o velkém třesku je něco mimořádně troufalého. Tak jsem vybral pouze taková čtyři témata, jak vlastně z fyzikálního pohledu jsme schopni zkoumat velký třesk. Jo, teď to vypadá, že by to mohlo. Jo, už je to dobrý, už to funguje. Takže omlouvám se, já to neměl puštěný, ten PowerPoint. Takže nejprve vůbec, co nazýváme velkým třeskem, pak by se chviličku povídal o reliktním záření, reliktních neutrinech, kvarkovém gluonovém plazmatu a reliktních gravitačních vlnách. Pojďme na ten úplný začátek. To, že vesmír expanduje, tak ty indicie se v podstatě objevovaly od roku 1912. Většinou říkáme, že Edwin Hubble objevil expanzi vesmíru. Ono, ale to, že vesmír expanduje, bylo v podstatě už jasné o něco dříve. První asi byl Westoslifer, který na Lovellově observatoři ve Flagstaffu našel červené posuvy galaxií z dnešního pohledu, ale z jeho pohledu tenkrát nevěděli, že jsou to galaxie, říkali tomu mlhoviny. Ale tady ještě nebyla nějaká interpretace. Ta první interpretace přišla až od Abbého George Lemaitra, který v roce 1927 vlastně z rovnic obecné relativity ukázal, že by vesmír měl expandovat, že by tady měl být červený posuv jednotlivých objektů. Dokonce odhadl velikost Hubbleovy konstanty, toho tedy, čemu dneska říkáme Hubbleova konstanta, co v té době ještě nebylo zavedené. Nicméně ta jeho publikace z roku 1927 proběhla v belgickém časopise, nebyla napsána ani v angličtině, takže obecně nebyla známa. V roce 1928 Howard Robertson opět ukázal a odvodil, že by mělo docházet k červenému posuvu objektů, a pak to bylo tedy korunováno tím základním měřením z toho roku 1929. Edwin Hubble na Mount Wilsonu, což není zase tak daleko od toho Flagstaffu, kde toto začalo, čili ten počátek se vlastně odehrával ve Spojených státech amerických. A celá ta éra vlastně končí tím modelem velkého třesku, jak ho známe od George Gamova v roce 1948. Nicméně opět to není
První model, který považuje vesmír na počátku za hustý a horký, s tím vlastně už začal George Lemaître, který ten svůj model nazýval prvotní atom a předpokládal, že teda na začátku ten vesmír byl v nějakém takovémto podivném stavu. Pojďme se nyní podívat na to, jak celá ta teorie vlastně vznikala. George Gamow, původně sovětský fyzik, se mu podařilo uniknout ze Sovětského svazu v roce 1948, už je ve Spojených státech amerických a uvažuje o horkém původu světa se svými spolupracovníky. Je si dobře vědom toho, že v tom horkém počátku vesmír musí být v plazmatickém skupenství, měl by být hustý a horký. Záměrně vynechávám to, že by měl být malý, což se často říká, protože to není naprosto nutné. Ten vesmír, když je nekonečný, tak nebude malý. Mohl být hustý a horký, ale nemusí být na tom počátku malý. Vůbec to slovo počátku je také slovo velmi troufalé, protože dělat v rámci obecné relativity jakousi limitu zpětně k nějakému fiktivnímu počátku není úplně korektní, protože tam se samozřejmě uplatňuje elektromagnetická síla, silná interakce, slabá interakce, kvantové jevy a můžeme to třeba vystupovat k inflační fázi a co bylo před tou inflační fází, to je obrovská otázka, kterou současná fyzika nedokáže odpovědět. George Gamow tu svoji teorii horkého původu světa nikdy nenazval velkým třeskem. To je dílo Freda Hoyla, kterému se ale teorie velkého třesku nijak nelíbila, nebo nelíbil se mu ten horký původ světa, vymýšlel alternativní teorie, což není vůbec špatně samozřejmě. Každý fyzik, který zkoumá vesmír v dobách, kdy není jasné, jak věci fungují, tak prostě vymýšlí různé teorie a když se mu nějaká nelíbí, vymýšlí jinou a teprve budoucnost ukáže, která je správná. Čili on reagoval, bych řekl, naprosto korektně. Byl velkým popularizátorem astronomie a fyziky, dokonce měl vlastní pořad na jedné rozhlasové stanici BBC a tam jednoho krásného večera celou tu Gamowovu teorii horkého původu světa právě nazval tím souslovím Big Bang, ale chápal to jako velký nesmysl, velké plácnutí do vody, myslel to pejorativně, krásně se nám to ale ujalo a dneska už nikdo neřekne nijak jinak než velký třesk. Jak můžeme velký třesk zkoumat? Tak ta první záležitost, která je nejsnadnější z dnešního pohledu, to je reliktní záření. A vůbec je otázka, co nazývat velkým třeskem. Byly doby, kdy velkým třeskem se nazývala ta limita k nějakému okamžiku, který se nazval časem rovným nule. Tam vycházela nekonečná hustota, nekonečná teplota, tomu se říkalo velký třesk. Dneska spíše se za velký třesk považuje celé to plazmatické období, těch prvních 400 tisíc roků, protože není jasné, co na tom počátku bylo a jestli tam vůbec nějaká singularita musela být. Či těch prvních 400 tisíc roků to plazmatické skupenství se dneska nazývá velkým třeskem a velký třesk končí tím, že se sformují atomární obaly. Což je pro vesmír velmi důležité, protože dokavať nejsou sformovány atomární obaly, tak jsou tady volné elektrony. A volné elektrony velmi intenzivně interagují s elektromagnetickým zářením. Elektromagnetické záření volné elektrony rozkmitává, elektrony přebírají energii elektromagnetického záření a vlastně vysílají znova, kmitající elektron vysílá elektromagnetické záření na jiné frekvenci, v jiném směru. Takže výsledkem je vlastně velice intenzivní interakce elektromagnetického záření s tou elektronovou tekutinou toho zárodečného plazmatu. A to zárodečné plazma je neprůhledné pro elektromagnetické vlny, jsou absorbovány těmi volnými elektrony a znova reemitovány. A jakmile se vytvoří ale atomární obaly, když vesmír ochladne natolik, že už je to možné na teploty kolem 5000 kelvinů, tak v tu chvíli ta situace se docela dramaticky mění, protože elektrony v atomárních obalech mají jenom určité hodnoty energií a to elektromagnetické záření s nimi komunikuje už podstatně hůře. Může samozřejmě, když má dobrou frekvenci, vybudit elektron na vyšší energetickou hladinu.
principu může ionizovat a tak dále. Ale není už možná ta interakce toho typu, že ten elektron pohltí elektromagnetickou vlnu, rozkmitá se a znova ji vyzáří. Říkáme většinou, že to elektromagnetické záření se oddělilo od látky, no a nastává takový zvláštní schizofrenní stav, kdy v tom vesmíru ta látka přestane svítit, jako by se tam naraz zhaslo, ale současně tam je elektromagnetické záření. Je to přesně to, co bychom dokázali navodit v této místnosti, kdyby se tady úplně zakryly nějaký rolety podobně, tak tady bude tma jak v pytli a současně z toho datového projektoru tady bude světlo, které nevidíte a které se vám zhmotní až na tom plátně. Jo, čili bude tady elektromagnetické záření, které si příliš nevšímá toho plynu, který je obsažený v této místnosti. Tohle je obrázek, který jste určitě všichni z vás viděli, je docela dobře nakreslený a to počáteční období, které nazýváme velkým třeskem, to je tady ta horká oblast, plazmatická oblast a éra plazmatu končí takovouto ostrou hranou, kdy vlastně se plazma přemění na plyn, elektrony se stanou součástí atomárních obalů a výsledkem je, že plyn je průhledný pro elektromagnetické záření, které jim prochází a to je tady ta mezera ve vesmíru, jako by se naraz zhaslo a je tady současně elektromagnetické záření, současně plyn, to elektromagnetické záření tím plynem prochází. Potom po určité době, trvalo to zhruba 550 milionů roků, se objevují první hvězdy a dojde opět k ionizaci látky a opět k vzniku plazmatu, ale to je téma další přednášky, nebudu do toho nějak zasahovat. Co je zajímavé, že to záření, které se tady uvolnilo, kterému říkáme reliktní záření, se uvolnilo v podobě světla, ale jak putuje ty miliardy let vesmírem, tak se prodlužuje jeho vlnová délka a dneska je v mikrometrové oblasti, to maximum vyzařování je dneska na 1 mm. Čili chceme-li pozorovat záření z konce velkého třesku, potřebujeme mikrovlnné sondy, byla to Cosmic Background Explorer, nebo Wilkinson Microwave Anisotropy Probe. A poslední, ta sonda, to je evropská Planck, ta startovala 14. května 2009 a fungovala někdy do roku 2013. Dodnes nejsou zpracována veškerá data. Vracíme se do toho roku 1948, kdy George Gamow se svými spolupracovníky rozpracoval teorii horkého původu světa. V tom roce 1948 ta skupina publikovala dva články. Jeden z nich se zabýval vznikem vlastně prvků, lehkých prvků v tom zárodečném plazmatu a v jednom z těch článků popisují ten mechanismus uvolnění elektromagnetického záření od toho zárodečného plazmatu. V té skupině pracoval Alfer, ten je nalevo, Gamow a Hermann a je velice dobře známý takový vtípek Gamowův, že on tedy tím, že to Gamow připomíná řecké písmeno gamma, Alfer připomíná řecké písmeno alfa, tak mu přišlo, že by bylo hezké, kdyby na tom článku začínal jako řecká abeceda alfa, beta, gamma, takže se tam připodepsal na jeho přímluvu BT, který dělal termojadernou syntézu vnitru hvězd a Hermann na jednom z těch dvou článků nebyl napsaný, dneska tomu říkáme alfa, beta, gamma model. Možná, co je ještě zvláštní na tomhle slajdu, že ten odhad té skupiny, jak by to reliktní záření dneska mělo vypadat, byl velice, bych řekl, sofistikovaný, protože uvědomme si, jak v astronomii ta čísla lítají mnohdy o řády, co se dělo třeba s Hubbleovou konstantou, která se měnila od 500 až po dnešních zhruba 68 km za sekundu na megaparsek. A tady oni odhadli, že to reliktní záření by dneska mělo mít teplotu 6 kelvinů a že by ten velký třes měl trvat asi 700 000 roků. To byl odhad velmi přesný. Dneska víme, že jsou to 3 kelviny a že ta počáteční fáze trvala 400 000 roků. Čili oni se řádově velice, velice dobře trefili a je to teda fantastický, jak v té době už byli schopni odhadnout vlastně tyto záležitosti.
Díváme se na posloupnost tedy toho, jak bylo objevováno reliktní záření. Ta historie je asi dostatečně známá, abych nemusel jít do detailů. Ten první objev je z roku 1965 touto nálevkovitou anténou, která patřila Bellovým telefonním laboratořím a jejich první cíl byl úplně jiný. Byla to družice Echo, první telekomunikační družice, kterou testovali Bellovy telefonní laboratoře, ale s dnešními telekomunikačními družicemi to nemělo nic společného. To byl vlastně nafouklý balón, pokovený hliníkem, který pasivně odrážel. Tady ta anténa vysílala na vlně 7,3 cm, Echo to dokázalo odrazit, ale je to první situace, kdy vlastně elektromagnetický signál byl dopravený na oběžnou dráhu, nějak jednoduše zpracovaný, odražený a opět zachycený zpátky. A tato anténa, když splnila svůj účel, psal se rok 1963, ty experimenty s Echem se dělaly od roku 1961 do roku 1963, tak padl návrh, že by ta anténa mohla sloužit k udělání mapy hvězdné oblohy na těch 7 cm. A tu úlohu získali Penzias a Wilson, kteří anténu zrekonstruovali a zjistili, že má obrovský šum, postupně pátrali po zdrojích toho šumu, až dospěli k jednoznačnému závěru, že ten šum je úplně všesměrový, že přichází ze všech koutů vesmíru, a Peebles a Dickey a další navrhli, že by mohlo jít o reliktní záření z konce velkého třesku. První ověření byla družice Kobe. To byla skutečně družice obíhající kolem Země, Cosmic Background Explorer, která startovala v roce 1989. Je to v podstatě bandaska s kapalným héliem, v níž jsou radiometry chlazené. To chlazení je naprosto nutné, protože je třeba, aby tam nešuměla ta vlastní sonda nebo zbytky atmosféry Země, samotná Země. A ten vědecký program byl našlapán do prvních minut po startu, protože se nevědělo, jak dlouho vlastně takovýto typ chlazení vydrží, a tahle ta družice Kobe vlastně za prvních 8 minut splnila veškerý svůj vědecký program. Je to asi nejrychlejší vlastně kosmický program v historii lidstva, kdy proměřila křivku intenzity reliktního záření v závislosti na frekvenci, zjistila teplotu reliktního záření, ty základní parametry, a potvrdila, že skutečně jde o záření z konce velkého třesku. Ale v roce 1992 neodmlčela se, fungovala dlouhé 4 roky a v roce 1992 objevila anizotropii reliktního záření a struktury v tom reliktním záření, které jsou dnes vlastně nejcennějším zdrojem informací o závěru velkého třesku, protože to jsou struktury, ze kterých se pak vyvíjely ty další struktury, které dneska známe, hvězdy, galaxie, kupy galaxií a tak dále. Tady samozřejmě to v té rovníkové oblasti, to je záření plynu a prachu naší mléčné dráhy, který tady je. Sama Kobe měla rozlišení z dnešního pohledu žalostné 7 úhlových stupňů, což znamenalo, že nebylo možné udělat frekvenční analýzu, tu klasickou frekvenční analýzu, jako se dělá třeba Fourierovská analýza zvuku. Tady to není teda Fourierova analýza, protože je to na sféře, takže ten rozvoj se dělá do kulových funkcí, ale ten princip je velice podobný. Nicméně z dat Kobe to udělat nešlo, protože jednak tedy fungovala pouze ve 3 frekvenčních pásmech, což znamená, že není možné odečíst ty parazitní signály, u kterých je známý průběh, tak tam musí být měření ve více frekvenčních pásmech, aby matematicky šly tyhle ty signály odečíst. To se poprvé podařilo až další sondě, už tentokrát Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, která startovala v roce 2001. Byla už umístěna v Lagrangeově bodě L2, 1,5 milionu kilometrů od Země směrem od Slunce. A tady ta citlivost byla podstatně vyšší, jednak úhlové rozlišení 15 obloukových minut, což poprvé dostačilo k udělání té frekvenční analýzy, kde ty nejtypičtější nehomogenity jsou veliké 1 úhlový stupeň, a měla už 5 frekvenčních pásem.
No a na to pak přišel Planck, který měl ještě lepší úhlové rozlišení, ještě lepší teplotní rozlišení, 20-násobně a 9 frekvenčních pásem. A tady se podařilo potom ty parazitní signály už odečíst velmi dobře a udělat analýzu, která je asi docela přesná a nejlepší z dosavadních. Sama sonda Planck, to je fascinující zařízení, na kterém se podílela celá řada institucí. Tím základem je 1,5 metru veliké zrcadlo, chlazené ohnisko. To ohnisko má, tady se díváme na detail, radiometry nejrůznějších rozměrů. Ty velké jsou pro delší vlnové délky někde kolem 1 cm. Ty malé jsou na submilimetrové vlny. A ta vysokofrekvenční část, která je v centru, ta byla chlazena na 1/10 Kelvinu. Byly tam 4 stupně chlazení a až na 1/10 Kelvinu se podařilo vychladit ohnisko. Potom, když došlo kapalné helium, tak Planck pokračoval ještě na těch nízkých frekvencích a někdy na konci roku 2013 byla jeho činnost ukončena. Tady je ukázka, jak vlastně Planck skenoval oblohu. Než se k tomu dostaneme, tak všimněte si těch pasivních radiátorů. Ty vlastně vyzařují teplo a to je ten první stupeň chlazení, protože slunce je v tomto směru. Či tohle je horká část sondy, tohle je ta chladná část sondy. Zrcadlo je uložené asymetricky, takže tím dochází k tomu skenování. V pásech velikých 15 stupňů, což znamená, že zhruba za půl roku dojde k oskenování oblohy celé, ale ten pohyb není tak jednoduchý jako tady na té animaci, protože si musíme uvědomit, že se tam překládají 3 pohyby ve skutečnosti. Jeden je ten rotace sondy, který je tady dobře animován, ale současně ta sonda nesedí někde v tom Lagrangeově bodu, ale obíhá kolem něho, to je další pohyb, který tady je, a spolu s tím Lagrangeovým bodem obíhá kolem slunce. Takže tam se překládají 3 pohyby, či to skenování je výrazně složitější, než jak je na této zjednodušené animaci. Tohle je výsledky vlastně činnosti sondy Planck po pouhém roce pozorování, kdy vidíme plyn a prach mléčné dráze, některé objekty, které asi všichni znáte, tady ta malinká čárečka, to je galaxie v Andromedě, tohle je velká mlhovina v Orionu, velké Magellanovo mračno, malé Magellanovo mračno a tak dále, tady jsou nějaké kvazary. Samozřejmě, že těch signálů od zhruba 0,2 mm do 10 mm, kde tato sonda měla těch 9 frekvenčních pásem, těch signálů je celá řada a když se odečtou, protože je znám frekvenční průběh a dělalo to v 9 pásmech, tak pak zůstane ta samotná mapa reliktního záření, ze které se dělá frekvenční analýza. Tato mapa je zatím nejpodrobnější, která byla dosažena, byla publikována v roce 2013, jenže sonda Planck byla tak dokonalá, že místo plánovaných 2 přehlídek oblohy stihla 4,5, než došlo to kapalné helium, takže všechno, co vlastně bylo plánováno na ty první ty přehlídky, bylo uděláno a není ještě dokončena ta mapa ze všech těch 4 přehlídek, to ještě se bude dodělávat. Výsledky té frekvenční analýzy, stáří vesmíru 13,8 plus minus žádná celá 1 miliardy roku, konec velkého třesku 380 tisíc roků, první hvězdy by měly vznikat někdy 550 milionů roků po začátku. Tady je docela posun oproti té předchozí sondě Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, která tam nejprve na tiskové konferenci řekli 200 milionů roků, ten první údaj, pak to za několik týdnů opravili na 400 milionů roků a pak přišel tedy Planck po mnoha letech a tu hodnotu ještě zvýšil na 550 milionů roků. Planckova konstanta složení vesmíru. Pojďme k tomu, jak by měla postupovat fyzika v budoucnosti, pokud bychom se chtěli něco dozvědět o průběhu velkého třesku.
Samozřejmě v elektromagnetickém záření se můžeme podívat maximálně na konec velkého třesku. Dále to neprůhledné, tam je dále to počáteční neprůhledné plazma, čili chceme-li zkoumat velký třesk nějak zevnitř, to, co se dělo v jeho průběhu, tak musíme mít nějaký jiný věci než elektromagnetický signál. Jednou z možností jsou reliktní neutrina. Neutrina jsou jedny z částic standardního modelu, který tady máme naznačený, kdy vlastně elementární částice se skládají z skupiny kvarků. To jsou částice, ze kterých je složený například neutron nebo proton. Pak je tady skupina leptonů, což jsou elektrony, elektronormální, těžký, supertěžký a jejich neutrina. No a pak jsou tady nosiče sil, slabé interakce Z a dvojité V, elektromagnetické interakce foton a silné interakce gluon. V podstatě, kdybychom se dívali na toto schéma z pohledu stavitele, tak tohle to jsou jakési cihly, ze kterých se staví, a tohle to je jakási malta, která to drží pohromadě. A dneska ta situace je fantastická, že neutrina vlastně procházejí vším. Určitě víte, že neutrino proletí naší Zemí bez nejmenších problémů a asi ten nejsilnější tok je z našeho Slunce, kde probíhá termojaderná syntéza, a ten počet těch slunečních neutrin je 60 miliard na centimetr čtvereční za sekundu tady u nás na Zemi. Čili kdybychom si na ruku nakreslili čtvereček, obkreslili kostičku na člověče nezlob se, tak tím čtverečkem bude procházet 60 miliard neutrin za každou sekundu, což je neuvěřitelné. Nicméně těch neutrin je celá řada, nejenom ta sluneční. Máme neutrina atmosférická, která vznikají interakcí kosmického záření s horní vrstvou atmosféry. Máme neutrina z našich reaktorů, máme geoneutrina, která vznikají radioaktivním rozpadem z nitra Země. Máme celou řadu prostě neutrin. Ale ta situace nebyla vždycky taková, podle předpovědí teoretické fyziky, že by ta neutrina takhle volně procházela látkou. V období zhruba kolem jedné sekundy, kdy teplota ve vesmíru měla být nějakých 10 miliard kelvinů a průměrná energie jedné částice 1 megaelektronvolt, tak tehdy došlo k oddělení neutrin od látky. Do té doby neutrina interagoval velmi intenzivně s látkou a ta látka pro ně byla vlastně neprůhledná. Je to něco trošičku podobného, jako jsme se bavili o konci velkého třesku, kdy vlastně fotony interagovaly s tím zárodečním plazmatem a na konci velkého třesku se oddělily, tak tady je to samé jenom v času kratším. V jedné sekundě, do jedné sekundy neutrina interagovala s tím zárodečným plazmatem, v jedné sekundě se oddělila. Důsledky jsou docela zajímavé, jednak tedy neutron se stává nestabilní částicí s poločasem rozpadu něco přes 10 minut, což by znamenalo, že dneska by tady žádné neutrony být neměly. Jak ale víte, tak se některé zachovaly. Je to tím, že si zachytili svůj proton. Stali se vázaným, jsou ve vázaném stavu a tam už jsou potom stabilní. A ta teplota těch reliktních neutrin, které se oddělily od té pralátky v jedné sekundě, se dneska odhaduje na 1,96 kelvinů a těch reliktních neutrin by mělo být 300 v každém centimetru krychlovém. A tyhle ty umět chytit, to by bylo fantastický, protože bychom se dívali na vesmír starý jednu jedinou sekundu a posunuli bychom se dál vlastně do toho, jak to vypadalo v průběhu velkého třesku. Bohužel je tedy chytat neumíme, i když je několik zajímavých nápadů, jak je chytat. Možná se pozastavíte nad tím, že reliktní neutrina mají mít teplotu 2 kelviny, zhruba reliktní fotony 3 kelviny, přitom se tady oddělovali dříve. To je dáno tím, že někde v časech pozdějších, kolem nějakých 10 sekund, docházelo k anihilaci elektronů a pozitronů a ta anihilace zahřála tu látku, tu materii toho plazmatu. Ale v té době už neutrina neinteragovala s látkou, takže neutrin se to netýkalo, ale toho ostatního jo. Takže proto vlastně reliktní záření má zhruba ty 3 kelviny.
Ty nápady, jak chytat reliktní neutrina, se musí odvíjet od toho, že reliktní neutrina mají prostě nízkou energii. Když se podíváme na energetickou bilanci, na vodorovné ose energie, na svislé ose jsou toky neutrin, tak samozřejmě ty vysoké energie, ty dneska chytat umíme, ať jsou to atmosférická neutrina, reaktorová, geoneutrina, sluneční. Ale trvalo to dlouho, že jo? Neutrino bylo předpovězeno v roce 1930 a první neutrina byla zachycena v roce 1956 až v jaderné elektrárně Savannah River. Takže, ale dneska se to umí, ty detektory neutrin jsou fascinující. Ten největší, nejrozsáhlejší je Ice Cube, což je kilometr krychlový ledu, do kterého jsou navrtány takové štoly, ve kterých jsou fotonásobiče. Jenomže ta reliktní neutrina jsou energeticky úplně jinde, to jsme v energiích nějakých milielektronvoltů a ta se prostě chytat neumějí, ale existují nápady, jak by to šlo udělat. Jedno jsou takové záblesky, které se zatím nepozorovaly, ale druhou metodu navrhl Weinberg v roce 1962, že by se mohlo využít rozpadu trícia. Trícium je obyčejný vodík, který má v jádře navíc dva neutrony, je nestabilní, spoločasem rozpadu 12,6 roku. A z trícia, když se rozpadá, vyletí elektron, elektronové antineutrino a stabilní helium 3. A zhruba součet energií elektronů a antineutrina je zhruba na nějaké konstantní úrovni. Čili když bychom my se chtěli dozvědět něco zajímavého o těch antineutrinech, třeba jakou mají hmotnost, tak potřebujeme mít jest co nejnižší energií, aby převládl ten hmotový člen. To znamená, že kdybychom chytali elektrony s co nejvyšší energií, tak ty ponesou informaci o těch nejméně energetických neutrinech nebo antineutrinech. Tohle to je rozpad trícia, ale k tomu rozpadu trícia by mohlo docházet i obráceně, a to navrhoval Weinberg, že by místo, že by z toho vylítlo také samovolně antineutrino, že by si tam přisvištilo neutrino, to reliktní neutrino, a ten rozpad by vypadal v podstatě stejně, akorát to neutrino je na druhé straně rovnosti. Přiletí sem reliktní neutrino s nízkou energií, vyprovokuje ten rozpad toho trícia a dál už je to naprosto stejné. Existuje zařízení, které by možná při troše štěstí mohlo tento kanál zachytit, nicméně není to jasné, protože to zařízení bylo konstruováno k něčemu úplně jinému. Jmenuje se Katrin, Karlsruhe Tritium Neutrino Experiment, který se v tuto chvíli už rozbíhá. A je to vlastně taková bandaska, ve které je zajímavá konfigurace elektrických magnetických polí, která, když to zjednoduším, dělá to, že dál za sebe pustí jenom ty rychlé elektrony, jenom ty nejenergetičtější elektrony a ty ostatní odseparuje. Celé to začíná tríciovou sekcí, do které se fouká molekulární trícium, tak jako je vodík H2, tak tady to je T2. To molekulární trícium se rozpadá, 10^10 elektronu za sekundu je tok z toho, pak je transportní sekce, kde se odsává to vzniklé helium, neutrina samozřejmě utečou, pak je tady pomocný spektrometr, který odseparuje část těch pomalých elektronů, takže jich pokračuje jenom 10^3 elektronů za sekundu z těch původních 10 miliard. A ten hlavní spektrometr, který se nazývá Katrin, ten to odseparuje tak, že projde už jeden jediný elektron za sekundu a to jsou ty elektrony s tou nejvyšší energií. A ty se analyzují, analyzuje se jejich hmotnostní energetické spektrum a z toho se pak usuzuje na to, jaká by měla být hmotnost elektronového neutrina. Jenže tady v tom energetickém spektru těch nejrychlejších elektronů by se měl podepsat i ten kanál, který navrhoval Weinberg. Je ten kanál, že některé to trícium se nerozpadne přirozenou cestou, ale zachytí si reliktní neutrino. Jestli se to někdy podaří nebo ne, těžko říci. Samozřejmě ten první úkol, který stojí před tímto zařízením, je odhadnout precizněji hmotnost elektronového neutrina. Celá historie kolem Katrinu je docela zajímavá, protože ten spektrometr byl vyroben někde 60 km od Sušice a bylo třeba ho dopravit 400 km do Karlsruhe, na Karlsruhe Institute of Technology.
Jenže ono je to na tloušťku 11 metrů, ta Katrin, na dílku nějakých 25 metrů a byl problém s tím po silnici, takže napadlo, že to po lodi bude lepší. Naložili to na loď na Dunaj, tady vidíte tu šílenou štreku do Černého moře, přes Bospor, Dardanely, do Středozemního moře, Gibraltar, La Manche, do ústí Rýna, 8,5 tisíce kilometrů místo těch 400. Ale výsledek se podařil, no a pak nastal ten největší problém, jak z té lodě to dostat na tu univerzitu, že jo. A to vypadalo takhle potom. Což je paráda. Existují videa z toho, samozřejmě si to lidi natáčeli, když si dáte na YouTube Katrin, tak najdete videa fantastický, jak museli sundávat dopravní značky, občas pokácet nějaký stromy, museli odpadkový koše, to všechno šlo pryč samozřejmě, ale postupně se dobré dílo podařilo. Tady jsme u Katrin, tuším před 2 lety, když už je to zadělaný. Tehdy dělali testy ještě ne s trýciem, ale s kosmickým zářením to justovali. Teď už to funguje s trýciem. Že tady možná je budoucnost jednou chytit reliktní neutrina. Neříkám, že přímo Katrin, ale nějaké podobné zařízení by toho mohlo být schopné a dělat nějakou analýzu tímto směrem, což by bylo fascinující, protože z toho období 400 tisíc roků bychom se posunuli někam k 1 sekundě. Další možnost je uměle vytvářet tu zárodečnou polévku, ze které vznikal vesmír. A to napadlo odborníky v CERNu v roce 1994, že by se vzalo jedno jádro olova, urychlilo, mrsklo se s ním na jiné jádro olova a že by teda se uvolnila taková energie, že by se to zahřálo nad tu hranici fázového přechodu, ve kterém vlastně kvarky jsou uvězněny v neutronech a protonech a že by se z toho udělala ta zárodečná polévka kvarkové glonové plazma, ze kterého vznikaly první neutrony a protony ve vesmíru kolem 1 mikrosekundy, zhruba v 1/10 mikrosekundy. Takže tohleto se dostaneme ještě do kratších časů, na 1/10 mikrosekundy. Od toho roku 1994 to trvalo dlouhých 6 roků, nebyla to žádná legrace, 6 roků velice komplikovaných experimentů, kdy se nedařilo a nedařilo a teprve v roce 2000 se to povedlo. On už jenom problém toho, jak urychlit jádro olova, které je v obalené elektrony, není jednoduchý, že jo. To musí být elektricky nabité, aby to šlo urychlovat, či nejprve se utrhne pár elektronů, třeba silným elektrickým polem, pak se s tím očesaným atomem mrskne na nějakou membránu, kterou to projde, voškubou se další elektrony z toho obalu, to se opakuje, až zůstane to samotné jádro, které se dá urychlovat a mrsknout s ním na jiné jádro. Tady je ukázka, potom taková krásná malůvka, neutrony a protony, to je to jedno jádro olova, kterým se mrskl na statické jádro olova. Píše se rok 2000, dneska už se to dělá ve vstřícných svazcích, obě jádra proti sobě. Dělá se to jak v Evropě, kde se pokračuje v olovu, tak ve Spojených státech, kde se používají jádra zlata. Nicméně ten výsledek je stejný, ta srážka uvolní tolik energie, že se to zahřeje na 10 na 12 Kelvinu, což je 100 000krát vyšší teplota než vnitru slunce. Hustota se to stlačí na 20 násobek hustoty atomového jádra a tady vznikne kvarkové glonové plazma, který ten výtvarník nakreslil jako nějaký barevný kuličky. Bohužel teda ta kvarková glonová kule nevydrží příliš dlouho, asi 10 na minus 22 sekundy, čili nějaká přímá měření, to je naprosto vyloučené. Ta kvarková glonová kule se začne rozpínat, expandovat a ty kvarky se začnou slučovat do dvojic, do trojic, vytvářet mezony, vytvářet baryony, tak, jak to probíhalo vlastně v průběhu velkého třesku. Proto se těm experimentu říká malý třesk. Bohužel to v roce 2000, kdy k tomu to došlo, tak se hned ty experimenty zastavily, protože se stavěl Large Hadron Collider, byly jiné starosti, pokračovalo se v nich ve Spojených státech na Long Island, což je takový poloostrov v blízkosti New Yorku, v Brookhavenské národní laboratoři, na urychlovači Relativistic Heavy Ion Collider, na detektorech Star a Phoenix. Dneska ty experimenty probíhají znova v CERNu. Ten objev v tom roce 2000 byl na urychlovači Superproton Synchrotron. Dneska ty experimenty se dělají na tom velkém Large Hadron Collideru na detektoru Alice. Tak tady je jenom poslední slide k tomuto tématu. Díváme se vlastně na nějakou mapu, jak to vypadá v CERNu. Je to na pomezí Švýcarska a Francie. Ten největší kruh
To je Lajadron Collider s obvodem 27 km, je uložený pod zemí nějakých 100 metrů v podzemí. Toto je Super Proton Synchrotron, na kterém bylo poprvé objeveno kvarkové glunové plazma v roce 2000, ten je nějakých 50 metrů pod zemí, no a dneska slouží jako předurychlovač k tomu velkému urychlovači. Mimochodem, Lajadron Collider tady nebyl od jak živa, předtím v tom samém tunelu byl urychlovač LEP 2 a ještě předtím urychlovač LEP. No a čas mi téměř vypršel, asi pořád dělám ty hodiny, což je prýma, že jsou někde hodiny. Připomíná mi to, já jsem si kupoval tady hodiny na chatu, říkal jsem si, jaký v Kauflandu mají za 130 korun taková akce, vždycky sleduju ty akce, bylo to levný, ale ty mý hodiny mají takhle černý to kolem dokola, vypadá jak do krematory a tyhle ty jsou dobrý, že jsou bílý aspoň. Tak pojďme na to poslední téma, reliktní gravitační vlny, to je další možnost, jak zjišťovat vlastně, co se odehrávalo v průběhu velkého třesku s tím kvarkovým glunovým plazmatem s dnešními energiemi, které jsou dostupné na Lajadron Collideru, už se může jít za tu hranici té mikrosekundy, dokonce až do biliontiny sekundy, do 10 na minus 12 sekundy. Že dá se připravit stav látky, který odpovídá tomu, co bylo ve vesmíru v takto krátkých časech. Ale co bylo v časech kratších, to nikdo neví a to jsou vlastně víceméně hypotézy. Jedna z těch hypotéz říká, že by na tom počátku mohla proběhnout jakási inflační fáze. Okamžik prudké expanze, velmi prudké expanze, kde se lineární rozměry zvýšily o desítky řádů. Ty počátky inflační hypotézy jsou někde kolem roku 1979, jsou spojeny s Alanem Gusem a s dalšími jmény. Pokud něco takového bylo, tak to je asi ta skutečná faktická nula v našem vesmíru a ten vesmír předtím byl v nějaké jiné formě, jiné podobě a tady se postupně po té prudké inflaci dostal do nějaké Friedmanovské expanze. Díváme se na těch 400 tisíc roků, tady končí to zárodečné plazma, bavili jsme se o jedné sekundě uvolnění reliktních neutrin, no a teď vznik protonů neutronů, to je to kvarkové glunové plazma. Jestli taková inflační fáze byla, tak by v průběhu té inflační fáze měly vznikat takzvané reliktní gravitační vlny, velmi dlouhých vlnových délek. A je otázka, jestli někdy takovéto reliktní gravitační vlny zachytíme, tak bychom se mohli bavit o tom úplném počátku. Aspoň vyloučit modely, které třeba nejsou správné. V podstatě existují dva způsoby, jak je hledat. Jeden je souvisí s reliktním zářením, do kterého by se ty reliktní gravitační vlny měly otisknout v podobě typického polarizačního obrazce. A druhá možnost je přímo se pokusit je chytit nějakým zařízením typu sond, které na sebe svítí lasery na velikou vzdálenost, či takový vesmírný interferometr, podobný jako LIGO, které má ale ramena 4 kilometry. Tady se uvažovalo o 5 milionech kilometrech, dneska se uvažuje o milionu kilometrů. Ten projekt, to je jak na houpačce, vždycky obrovské nadšení, pak obrovský smutek. Ta dohoda byla podepsána někdy před rokem 2000 mezi americkou NASA, evropskou ESA na společném vývoji. Bohužel se tedy nedařilo, v roce 2011 Spojené státy z toho vystoupily jednostranně. Evropa chtěla učinit vlastní projekt, který se jmenoval New Gravitational Observatory, v roce 2012 ale neprošel nějakými řízeními. Takže vypadalo všechno tak rozpačitě, ale dneska se vyvíjí takzvaná ELISA, což je Evolved LISA. Mělo by to být na milion kilometrů, jedna ta sonda nadřazená, dvě podřazené. Musí se řešit spousta věcí. Ten laserový paprsek samozřejmě tam dolétne na ten milion kilometrů několik fotonů. Jak vlastně zrekonstruovat tu vlnoplochu, poslat ji zpátky. Musí se řešit, jak stabilizovat tu sondu, aby odrazné krychle, které se v ní vznáší, ta odrazná krychle, která se tam vznáší, aby byla pořád na geodetice a ta sonda uhýbala. Provedly se první testy na zařízení LISA Pathfinder, které startovalo 3. prosince 2015.
kdy se testovalo vlastně jemná navigace té sondy na zmenšenině těch odrazných krychlí. V reálu by to mělo být nějakých 40 cm, tady byly dvě, které měly 46 mm ve vakuových komorách. Tahle ta se volně vznášela, z tohohle bylo možné se pohybovat. Vidíme optickou lavici, laserové zaměřování. No a byly tam dva systémy trysek, jedna byly cold gas microthrusters na takový hrubší pohyby a potom ty jemnější pohyby té sondy se dělaly vlastně nabitými kapičkami, za které se tahalo v elektrickém poli a ta zpětná reaktivní síla pohybovala tímto zařízením. Bylo to celkem úspěšné. Tak toto vypadá v umělecké vizi, toto je reál, jak vypadala LISA Pathfinder. Skutečná LISA, ten obří interferometr, odhaduje se někdy tak rok 2034 a tehdy, kdyby se podařilo chytit reliktní gravitační vlny, bylo by to nádherné. Samozřejmě se to může podařit, nemusí, ale LISA Pathfinder rozhodně není specializované zařízení na reliktní gravitační vlny. Tam jde o to chytat vlny gravitační delších vlnových délek, než jsme schopni takovými zařízením, jako je LIGO, VIRGO a podobné. Ale kdyby se to povedlo, bylo by to hezké, bylo by to docela dobré štěstí. Myslím, že přesně jsem využil 45 minut, tedy otázka, fyzika a velký třesk. Ano, máme fyzikální nástroje, jak zkoumat velký třesk a jak zjišťovat, jaké podmínky v něm probíhaly. Děkuji za pozornost. Děkujeme za výbornou přednášku a dotazy. Prosím. Je nějak vyzkoušeno, že ten laserový paprsek bude na milion kilometrů ještě použitelný? Já myslím, že se rozrostří po nějakých 4 kilometrech. No, vyzkoušeno to není, ale existují odhady, že by tam skutečně mělo ještě jako pár fotonů dorazit a tam bude zařízení, které to zreplikuje, které zjistí, v jaké fázi dorazili a vygeneruje vlastně tu vlnu znova. Myslet si, že se tam odrazí těch několik fotonů a doletí ten milion kilometrů zpátky, to už ne, to už by nešlo, to je vyloučené. Prosím. Já jsem se dočetl nějaký literatuře, že pan docenta Klečeka, že neutron se rozpadá na proton, elektron a antineutrino. A to sám jsem se přijel v nějaký chemii a jsem vypsal, neutron se rozpadne na proton, elektron a neutrino. Ne, je to antineutrino. Elektron a neutrino patří do rodiny leptonů, kde se za nízkých energiích zachovává leptonové číslo, takže jestliže vznikne jedna částice, musí vzniknout jedna antičástice. Pokud tedy vznikne elektron, tak musí vzniknout elektronové antineutrino, které to kompenzuje. Antineutrino to je. A neutrino, antineutrino. Není dodnes vlastně vyřešena otázka, jestli neutrino, antineutrino je totéž nebo není. Jo? Čili to je otevřená otázka. Jsou experimenty třeba v Gran Sasso v Itálii, které se to pokoušejí rozřešit, zatím neúspěšně. Okay. Prosím. Jaký váš názor na cyklickou teorii vývoje vesmíru? Tak ono, těch cyklických teorií je více. Jo. Já nevím, jestli narážíte na ten ekpyrotický model třeba, který je jednou z těch cyklických teorií, že tady vlastně bylo několik brán, které se dotkly dvě brány v nějaké kvantové fluktuaci a to je vlastně ten zrod našeho vesmíru. Potom se od sebe vzdalují, gravitace zase převládne, přitáhne to, bude se to opakovat, je to jeden z těch cyklických scénářů. Dokavať to bylo na úrovni, že neexistovala nějaká experimentální predikce, jak to ověřit, tak to není fyzika, to je náboženství. Že jo? Ale v okamžiku, kdy teda Neil Turok a další spočítali, jaké by mělo být spektrum gravitačních vln, které se vytvoří při takovémto dotyku, tak je to dnešní technologií ověřitelné. A v tu chvíli se tím už musíme zabývat. A pak, když to spektrum bude jiné, až se jednou ty reliktní gravitační vlny chytí, tak tento model je vyřazený. Kdyby bylo stejné, tak to neznamená, ale že je potvrzený. Můžou jiné modely dát stejné spektrum. Ale je to nástroj, jak vyřadit takovéto extravagantní modely. Či můj názor je ten, že musí prozhodnout experiment. Tak je pan Lomovo. U těch reliktního gravitačního záření, jak si může představit jednotlivý gravitony? Tady, prosím, nesměšujme dohromady gravitony s gravitační vlnou. To se asi děje docela často.
My máme 4 interakce. 3 interakce jsou zpracovány kvantovou teorií, to je elektromagnetická silná a slabá kvantová teorie pole, kde ta polní částice, ta interakce je dělána přes polní částici. Gravitace je zpracována obecnou relativitou přes zakřivení času a prostoru a gravitační vlna je periodické zakřivení času a prostoru, které se šíří vesmírem. Graviton je hypotetická polní částice, jednou až budeme mít nějakou teorii, která bude kvantová, kvantová gravitace. Takovou teorii v tuto chvíli nemáme, takže uvažovat o gravitonu v souvislosti s gravitačními vlnami myslím, že není úplně korektní. Já jsem se chtěl zeptat, u těch neutronových detektorů je nějaká šance získat informace o směru? Předpokládám, že na neutrina se to dělá zrcadlo. Myslím, že bojím se, že ne, no. Bojím se, že ne. To je jenom energetický spektrum, tam není nic jiného. Když je Čerenkovský, tak máš kužel. Jo, ale ty Čerenkovské detektory neumějí tyhle ty nízké energie. Právě, bohužel, no. U Čerenkovské detektorů samozřejmě. Tam se jednak hybnost a jednak zrození toho kužele se určí energie samozřejmě, ale Čerenkovský detektor nechytí ty reliktní neutrina, to je beznaděj. Trochu se vkládá naděje do toho, že by ty reliktní neutrina mohly interagovat třeba se slunečními neutriny a vzniknout Z částice, polní částice, slabý interakce a ta by pak měla udělat spršku dalších částic a to už bylo směrový. Tohle, kdyby se podařilo zachytit ty Z spršky, tam by ta informace o směru byla, ale to se nikomu nepodařilo, přestože se to na pár pracovištích dělá, ale zatím bez úspěchu. Ještě paní. Ještě bych se chtěla zeptat, jestli existuje nějaká teorie, která se neopírá ani o singularitu, ani cyklická teorie. Jo, určitě. Já dostávám takových teorií tak 5 do měsíce. Ne, že bych je vymýšlel, lidé mi to píšou. Ne, nevybral. No. Jako teorií na vznik vesmíru je opravdu relativně veliké množství, ale ta vedoucí je samozřejmě inflační fáze a to je asi nejvíc a na druhém místě bych řekl, že šlape ten ekpyrotický model. No. Směr gravitační vlny se dá zachytit celkem snadno, pakliže ty detektory jsou rozmístěny na více místech. Jednak je tam i sama anisotropie v tom, že tam jsou dvě kolmá ramena. A třeba konkrétně, když bylo samotné LIGO, tak tam mezi tím je nějakých 3000 kilometrů, tak to moc směrové není, ale dal se určit zhruba, odkud ty záblesky přicházejí. Nicméně teď už běží Virgo a ten první experimentální běh, který byl současně, to bylo od 1. srpna do 25. srpna, kdy začalo běžet Virgo, současně s tím běželo LIGO a za tu periodu těch 25 dní se podařilo zachytit 2 gravitační záblesky a tady to směrové určení už je velice dobrý, jo. Čili umí se to. No. Tak, tady je Dorota. Příští rok se má vyslat sonda James Webb Space Telescope. Jaký máte představy, že přinese nové poznatky v tom vidění, v té rezoluci až teda skoro až na to bílý mlíko. Tak ono pozor, hlavně James Webb Space Telescope bude hlavně infračervený, že jo? Protože tam ve vizuálním oboru není dneska nutné posílat dalekohledy někam do vesmíru, protože tím systémem adaptivní aktivní optiky jsme schopni korigovat všechno možné, takže ty velké optické dalekohledy se staví na Zemi, čili věřím, že to odkryje infračervenou astronomii, což znamená ta chladná zákoutí vesmíru, ve kterých vznikají hvězdy, mechanismy vzniku hvězd, mechanismy vlastně vytváření nějakých globulí v těch zárodečních mlhovinách a takovýhle procesy by bylo možné zkoumat. Potom nepochybně asi, a o tom tady bude mluvit kolega Brož, určitě tento dalekohled pomůže třeba sledovat planetky a tyhle ty chladné věci. Takže my bychom poděkovali. Rádo se stalo.